Takže, dobrý den, mé jméno je Libor Čermák, jsem ze společnosti Archisoft a vítám vás na dnešní přednášce věnované pokládce venkovních dlažeb v Archline XP. Tento zajímavý a zcela jedinečný nástroj většinou používáme při návrhu obkladu a dlažeb v kuchyních a koupelnách. Ovšem, my jej můžeme použít také při návrhu venkovních dlažeb zahrad, teras, chodníků, náměstí, příjezdových cest, parkovišť, nebo jiných ploch. Nejprve si na jednoduchém příkladu ukážeme postup práce s tímto nástrojem. Následně si představíme již konkrétní projekt pokládky s dlažbou reálného výrobce. Takže pojďme se na to podívat. No a my si vlastně na začátek ukážeme na tom nejjednodušším příkladu, jak celý systém pokládky vlastně funguje. My budeme vytvářet venkovní dlažbu z dlaždic 1 x půl metru a vytvoříme si ještě ohraničení z dlaždic 1 x 25 cm. Budeme vlastně vytvářet podobný systém, jako je na tomto obrázku. Zde máme původní projekt, ještě bez pokládky. Pokládku můžeme vytvářet i na terénu. My tu máme desku, která nám reprezentuje terén a pokládku budeme vytvářet na vrchní straně té desky. No a my si nejprve nakreslíme vnější obrys pomocí čár. Je to z toho důvodu, aby jsme, až budeme vytvářet tu naši pokládku, jednoduše vybrali vnitřní bod obrysu a program nám ji automaticky vyhledá. Takže příkaz kreslení, můžeme pravouhelník a vybereme si takhle vzdálenost od koncového bodu, který reprezentuje vlastně roh této zdi. My použijeme referenční bod, aby jsme si zadali dočasný počátek a my budeme dávat vlastně 3 dlaždice vedle sebe, jejich menším rozměrem, který je vlastně půl metru, takže zadáme 500 x 3 a bude tam spára 2 cm. Takže když půjdeme od hrany zdi, tak máme 1, 2, 3 spáry, takže 60 mm. No a ten obrys bude končit na tomto vrcholu. My si ho zadáme zhruba sem. Zatím na tom moc nezáleží, protože my budeme upravovat ten obrys podle toho, jak nám vyjdou ty dlaždice. No a nyní už se můžeme věnovat samotné pokládce. Takže pravým tlačítkem klikneme na obrys desky, vybereme pokládka podlahy, což je vlastně ta vrchní plocha desky. Umístíme ji na obrys desky a zadáme si oblast pokládky. Takže přidat nový. A vidíte, tady máme vyhledat obrys a zadáme si bod profilu z ostrůvky, protože zde máme sloup a chceme, aby plocha té pokládky byla bez plochy toho sloupu, což je vlastně ten ostrůvek. Takže klikneme uvnitř a vybereme si trávník. Tam byl, myslím, ne, ten je tady. Takže tráva 0,3, OK. Aby jsme měli stejný materiál toho podkladu, jako je materiál vlastně toho okolního terénu. No a pak už nám stačí vlastně přidat obklady. Vybereme si tu naši oblast. Ze všeho nejdřív samozřejmě si musíme vybrat obkladový vzor. My zde máme pravouhelník, vestavěné vzory. Dokonce si můžeme vytvořit svůj vlastní obkladový vzor, který budeme používat v dalších příkladech. A
uživatelský objekt, to znamená 3D objekt, až si vytvoříme pomocí 3D modelování vlastní dlažbu, tak budeme používat i tuto možnost. Zatím budeme potřebovat pouze pravouhelník, materiál dlažba 1000x500 mm. Jestliže je v názvu rozměr, tak ten se automaticky přepíše do těchto políček, šířka, výška. Tady máme profil toho našeho vzoru. Vhodné je zapnout si volbu náhodné otočení dlaždic, což znamená, že materiál, který je zde prezentován texturou, ten bude náhodně na různých dlažbách otočen. I když se jedná pouze o texturu v tomto případě a její profil, tak může mít svou tloušťku. To znamená, že se vytvoří deska. Máme zde 5 mm, to znamená, že deska by měla tloušťku 5 mm. Pak tu máme ještě zvednutí od oblasti, to je vlastně oblast pokládky, kterou jsme zadali. No, byla by tam 5 mm ve vzduchu, takže my si tam dáme 10 mm a bude umístěna přímo na naší oblasti. Pak tu máme, kde ta naše dlažba vlastně bude umístěna. Bude na celé ploše. Dlažba může také mít pouze sloupce a řádky. Když si dáme jeden sloupec nebo jeden řádek, tak vidíte, že my vlastně budeme vytvářet jenom pás. Ale dáme si celou plochu, tím pádem bude pokrytá vlastně celá plocha. Rozmístění spára. Tak, spáru, tu jsme si řekli, že bude mít 2 cm. A ještě si nastavíme posun každého sudého řádku o půl metru. Takže ten náš vzor, který tam umístíme, bude asi vypadat takto. Dáme OK. Prvním kliknutím vybereme počátek a druhým kliknutím určíme směr. Ta naše základní pokládka je vytvořená a nyní si upravíme obrys tak, aby nám lícovaly vlastně ty naše dlažby s horním obrysem pokládky. Takže dáme si editace, vybereme pokládku, já ji takhle zvětším a pomocí offsetu si vybereme například tuhle hranu. Zde jsme si říkali, že uděláme změnu na obrysu tímto směrem, takže kde to dáme? Například zde přidáme vrchol. Se shiftem si zablokujeme směr, vybereme si tento vrchol dlažby a přemístíme tento vrchol asi do prostředka této dlaždice. Tak. No a potvrdíme pravým tlačítkem. Vidíte, že pokládka se upravila podle upraveného obrysu té naší oblasti. Když se podíváme na ten náš vytvořený návrh, tak již nám zbývá pouze vytvořit ohraničení, které budeme vlastně vytvářet kolem budovy a kolem té naší pokládky, kterou jsme již vytvořili. Takže se opět přepneme do toho našeho projektu a dáme ukončit. My si obrys ohraničení vytvoříme nejprve pomocí offsetu. Musíme smazat ten náš původní obdélník, který byl vytvořen vlastně jenom pouze proto, aby jsme si jednoduše mohli nastavit oblast pokládky. Klikneme na offset a zadáme si vzdálenost toho offsetu. My máme vlastně 25 mm šířku té naší dlaždice a 20 mm je spára.
Takže 250 plus 20. My ten obrys budeme vytvářet nejen kolem pokládky, ale také kolem budovy. Takže nejlépe lomená čára s offsetem 270 mm. Takže zhruba takto, máme to na druhé straně, takže F5 si to takto překlopíme. My jsme samozřejmě mohli objet celý ten obrys. Tak, ukončíme. Komplet, jak budovu, tak i oblast pokládky. Ale pro výuku je přece jenom rozumnější si ukázat více postupů. Tak, a teď to musíme trošku upravit. My si v procházení hladin vybereme pouze tu čáru, kterou jsme vytvořili, a obrys, který jsme vytvářeli, dáme OK. Zde je vlastně lomená čára, tu musíme změnit na čáry, aby jsme mohli nějaké segmenty smazat. Tak to nejjednoduše. A ještě si upravíme napojení těchto čár v rohu, protože vidíte, že tady jsou vlastně čára a lomená čára. Takže tuhle můžeme smazat a pomocí tohoto příkazu je správně napojíme. Tady máme podobný případ. Potvrdíme pravým tlačítkem a necháme si zobrazit všechny hladiny. No a my můžeme pokračovat v pokládce. Takže pravým tlačítkem vyvoláme příkaz pokračovat v pokládce a zadáme si novou oblast pokládky. Opět použijeme příkaz bod profilu z ostrůvky a tentokrát náš ostrůvek bude vnější obrys budovy spolu s vnějším obrysem té předchozí pokládky. Takže klikneme tady uvnitř a materiál pokládky bude opět trávník. OK. No a nyní vytvoříme pokládku jedné řady dlaždic, která bude umístěna na vnější obrys, který si jako trasu vyhledá program. Takže přidat obklady. Vybereme oblast pokládky. Jako materiál bude dlažba 1 x 25 cm. Vidíte, že tyto parametry se automaticky přepsaly, protože rozměr je v názvu. A my si vybereme sloupce a řádky. Bude jenom jedna řada. Vertikální spára bude 0, protože my se budeme chtít přichytit přímo k tomuto vnějšímu obrysu. A necháme si vyhledat trasu. Uspořádání bude s minimálním úhlem pro ořez 0. To znamená, že v rozích se nám krásně dlažba ořízne. Tak, OK. A vybereme si vnější obrys. A když budu takto pohybovat kurzorem, tak určím, který segment z toho obrysu bude určovat umístění dlažby. Když kliknu takhle v tom našem rámečku, tak mám vlastně celý obrys a určíme například, že počátek bude zhruba zde. Ohraničení kolem pokládky a domu máme vytvořené, vypadá to nádherně.
Dáme ukončit a když se podíváme například v dokumentaci na výkazy, tak si vybereme pokládku. My tu máme sice pokládku pouze desky, ale můžeme nechat vše, protože jiná zasně není. OK. Uložit. No a zde máme celkový výkaz pokládky. Vidíme, že dlaždic metr krát půl metru máme celých 103. Část, to je víc než 50% plochy, je 30 a fragment je míň než 50% plochy, jich je jenom 12. Zde to máme ještě podrobně sepsáno, vidíte, tady už je to přímo, víc jak 50% plochy, míň jak 50% plochy. A tady je detailní soupis všech dlaždic, které jsou na projektu. No a tady již máme zajímavější projekt. Projekt je od firmy Zemmelrock Stein plus Design, Slovensko, což je vlastně dceřiná společnost skupiny Wienerberger. Společnost je výrobce betonové dlažby, jež poskytuje grafický návrh a samozřejmě i vyhotovení celé pokládky. Autorem tohoto projektu je designer této firmy pan Peter Futo. Zde máme vydláždění parkování před domem, pak tu máme dlažbu kolem domu a vydlážděné stání pro automobil. Do projektu můžeme zakomponovat i vertikální konstrukce. Ty se vlastně podobně mohou vytvářet pomocí pokládky, na to je opět speciální nástroj, ale tím se budeme zabývat v jiném webináři. Tyto konstrukce byly vytvořeny dodatečně, nebyly součástí tohoto projektu. Slouží vlastně pouze pro ilustraci, že je možné i takto s touto funkcí pracovat. Pan designer by samozřejmě vytvořil mnohem zajímavější návrh. Když se podíváme blíže na pokládku, tak zjistíme, že se jedná o skutečné 3D objekty. My jsme si vlastně ukazovali pokládku pomocí textur a profilů, ale pokládka samozřejmě může obsahovat skutečné prvky jako 3D objekty. Konkrétně toto vydláždění obsahuje tento typ dlažby, a když si zapneme výběr, tak vidíte, jak se nám zobrazí obrys jednotlivých dlaždic. Výběr zapínáme a vypínáme klávesou F11. Já si teda výběr vypnu. Tak. A podíváme se, jak vlastně ta dlažba vypadá. Takže přepneme se do půdorysu. Jsme tu. Dáme pokračovat v pokládce. Změnit vybrané. Vybereme si například jenom tuto dlaždici. Vidíte? A toto je náš 3D objekt dlaždice, která je umístěna na pokládce. No, a jak vlastně tuhle dlaždici vytvoříme? My zde máme nástroj pro 3D modelování, který se jmenuje 3D tvar. Při vyvolání tohoto nástroje se zobrazí kostka, která vlastně má výšku, šířku, hloubku 1 metr a na těch hlavních plochách jsou profily, které určují ořez toho našeho modelu podél osy X, Y, Z, nebo chcete-li půdorysný profil, čelní profil a boční profil. Zadáme si skutečné rozměry
naší dlaždice, což máme 197 šířka, hloubka 197 a výška 60. No a upravíme si boční profily. Takže napřed si můžeme vybrat například tento profil a zadáme změnu profilu, například takto. My tu máme již definovaný tento profil, takže můžeme vyhledat obrys opět bodem profilu, takto. Jestliže ten profil není již předem nakreslený, tak si jej můžeme vytvořit tím, že vlastně změníme obrys toho původního obdélníku. A k tomu využijeme tento nástroj, modifikovat profil. Vidíte, že když já je takto umístím, tak můžeme do profilu přidat vrcholy, například sem. Já už využívám vlastně toho profilu, který je zde namalovaný, ale můžeme zadávat opět numerické hodnoty a ještě vložíme sem. Takže můžeme potom zadávat přímo hodnoty vzdáleností. No, já jsem si to takto zjednodušil, obkreslil jsem to, přidal jsem pár vrcholů a potvrdím pravým tlačítkem a tu naši dlaždici mám hotovou. Ještě ji musím samozřejmě přidat materiál, což bude tento, a umístit do knihovny. My zde máme několik různých dlaždic, které se vytvářely právě spolu s tímto projektem. Takže kdybychom potom chtěli vyplnit vše v dialogovém okně, tak bude zde název, kategorie a určitě nezapomeňte na výrobce. Já ukládat nebudu, protože jak vidíte je všechno již v knihovnách, dám storno, a dlaždici máme vytvořenou. Ovšem, když se podíváme na ten projekt, tak vidíte, že těch dlaždic je tu opravdu spousty a je možné samozřejmě usazovat podobným způsobem, jak jsme je vytvářeli v předchozím příkladu. Potom je to možné taky poskládat přímo po jednotlivých prvcích, ovšem to by byla asi hrozná práce. Ale určitě jste si všimli, že je zde určité seskupení, opakující se vzor. Vidíte, tento vzor se na tomto vydlážděném stání opakuje. Takže není nic jednoduššího, než vytvořit si vzor a ten umístit na oblast pokládky. A jak se takový vzor vytváří, si ukážeme hned. Napřed si jej vlastně nakreslíme pomocí 2D nástrojů a nezapomeňte na spáru. Protože i ta spára se vlastně opakuje, takže na začátku zde máme spáru 3 mm, ale na konci již není. A pustíme se do tvorby toho našeho vzoru. Nástroj naleznete na kartě interiéry a je to pod pokládkou vytvořit obkladový vzor. Tak, zadáme si vytvořit obkladový vzor. Tento vzor bude velmi jednoduchý, bude mít obdélníkový tvar, takže my si zadáme tento příkaz pouze horizontálně a vertikálně, zadáme si tyto dva vrcholy a budeme přidávat dlaždice pomocí tohoto příkazu, přidat jeden obklad. V minulém příkladu jsme vytvářeli pokládku pomocí pravouhelníku.
což vlastně byl obrys a textura. Nyní potřebujeme umístit 3D objekty. Takže si vybereme uživatelský objekt, vybereme si objekt, který chceme použít. My si nejprve umístíme tyto 3 dlaždice, což je tento objekt, který jsme vytvořili. Dáme OK. A vzhledem k tomu, že jsou 3 vedle sebe, tak můžeme přímo zadat počet sloupců 3. Spára bude 3 mm. A všimněte si ještě, že zvednutí oblasti jsme zadali -50. My tu oblast máme definovanou jako vlastně písek a tu dlažbu vlastně zapustíme do té naší oblasti, takže proto je tam -50 mm. Vybereme si tento vkládací bod a dáme OK. Já si to trošku zvětším, abych se trefil, výborně. Shiftem zablokuju směr a mám první 3 dlaždice umístěné ve vzoru. Tyto 3 dlaždice se opakují zde, takže mohu je duplikovat. Vyberu, ťuk, ťuk. Potvrdím pravým tlačítkem. Zadám si manipulační bod, bude například tento vrchol a umístíme je sem. Dalším krokem je tento typ dlaždice, takže si vybereme další obklad, neboli dlaždici a vybereme si tento prvek. OK. Zde už můžeme zadávat pomocí jednotlivých dlaždic, takže dáme sloupce řádky 1, 1. Materiál máme správně, takže dáme OK. No a umístíme podle našeho plánu, který definuje, kde ty dlaždice budou přesně umístěné. Takže takto, takto a ještě sem. A to si uděláme takhle, obrátíme a ještě jeden obklad neboli dlaždici. No, dlaždice máme umístěné na vzoru a teď si můžeme ještě zkontrolovat, jestli nám to bude fungovat. Vidíte, že pomocí tohoto příkazu si můžeme zapnout, jak se vlastně ten vzor bude opakovat a jestli bude v pořádku. My budeme potřebovat vlastně tuto řadu, takže v tomto případě je vše v pořádku. Vidíte, takto se nám opakuje ten vzor. Potom pro jemné ladění ještě tento příkaz. Vidíte, že pohybem kurzoru potom můžeme definovat i různé rozmístění toho vzoru. Necháme, jak je. Vše je v pořádku a zadáme ukončit. Uložíme jej do knihovny. Můžeme tam zadat název CityTop vzor 1 například, nebo vzor vydláždění stání, jak je libo. A určitě nezapomeňte na výrobce. My tento vzor již v knihovně máme, jinak bychom nemohli mít v projektu tuto pokládku. Takže já dám storno a vyzkoušíme si, jak to vlastně funguje. Takže dáme pokračovat v pokládce. Já na tomto pásu pokládku smažu.
Vidíte, že nám tu zůstal vlastně jenom písek, což je vlastně oblast té pokládky. No a přidám obklady, které jsem vytvořil. Takže vybrat oblast pokládky a my máme obkladový vzor. Ten je už přímo náš vzor. Samozřejmě vybíráme v knihovně skupin. Co potřebujeme znát? Všechno máme zadáno. Počet sloupců, počet řádků musíme změnit. Když dáme 0, tak se nám vlastně ten vzor bude opakovat v takovémto pásu. Dáme OK. Vybereme si vhodný referenční bod a zadáme směr. Tak, dáme ukončit a vidíte, jak se nám to krásně tady vytvořilo. Samozřejmě vzor například u tohoto parkování před domem je o něco málo složitější. No a my se ještě podíváme na výkazy, protože jakmile pokládka obsahuje 3D objekty, zobrazí se ve výkazech i jejich zobrazení. No a nakonec nám vlastně zbývá jen ta vizualizace. Takže tady je. No a na závěr se určitě ještě podíváme na tento projekt, který nám byl poskytnut. Zde vidíme, že můžeme vytvářet pokládku i v několika rovinách. A zde máme také výkresy. ArchLine XP je projekční BIM program, takže můžete vytvářet skutečné projekční výkresy. Můžete samozřejmě spolupracovat i s jinými projektanty a stavebními firmami. Ať již pracují v CADovských programech, jako je například AutoCAD, nebo v jiných BIM programech, jako je například Archicad nebo Revit. A to už byl úplný závěr této přednášky, takže já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště u další přednášky. Naschledanou. A jestliže vás program ArchLine XP například na základě této přednášky zaujal, můžete nás kontaktovat na tomhle telefonním čísle anebo na tomhle e-mailu.